podvečer, nebo krásný podvečer, řekla bych, a jarní podvečer, protože opravdu už je krásné jaro a v tomto období ta hudba má ještě větší váhu, řekla bych. Já vás chci přivítat na trochu výjimečném koncertě, než normálně během školního roku děláme. Výjimečný koncert znamená, že je to absolventský koncert. Absolventský určitě mnozí víte a tušíte, co to je, ale kdo nevíte, tak řeknu. Absolventský koncert znamená, že žák, který odchodil určitou etapu své docházky do hudební školy, tak tím vlastně uzavírá své studium, ale také nemusí. Záleží, jaký stupeň své docházky končí. Všichni dnešní absolventi vlastně končí první stupeň své docházky, to znamená, že ještě mají šanci a mohou pokračovat i dále návštěvou druhého stupně studia. A to už je pak na nich, jestli se rozhodnou, jestli ano nebo ne. Takže dnešní absolventi jsou vlastně sedmáci, dalo by se říct, a ukončují sedmiletý cyklus, sedmiletý stupeň docházky na nástroj, který si vybrali. Dnešní absolventský koncert bude věnován příčné flétně a klavíru. My s mojí kolegyní, paní učitelkou Irinou Švédovou, která je vlastně i mou korepetitorkou, tak nám to tak nějak pasovalo, že jsme ty absolventy dali dohromady, takže to budou absolventi z mé třídy a absolventi paní učitelky Iriny Švédové. Poslechnete si příčné flétny, poslechnete si zobcovou flétnu a poslechnete si klavír. Na začátku jste již příčné flétny slyšeli. Byly to vlastně 3 mé absolventky příčných fléten a je to taková dobrá trojka, která vlastně už spolu působí několik let ve škole, takže mají i takovou dobrou partu. O to líp se jim pak hraje takováhle skladba, která v podstatě, musím říct, že vznikla teprve před týdnem. Ne, že ta skladba, ale výběr té skladby, protože jsme trošku ještě museli doplnit program, tak jsem šáhla do archivu a vytáhla jsem tuhle skladbu, kterou jsme teda hráli již před rokem, ale v jiném obsazení a holky se toho ujaly a nacvičili. Skladbu jste určitě poznali, bylo to z Harryho Pottera, ale nechtěla jsem tím navodit nějaké depresivní nebo nějakou takovou atmosféru, jakože budeme tady čarodějničit, to určitě ne, i když nevíme, co ty žáci dneska vymyslí na ty nástroje, protože přece jenom tréma trošku pracuje. Oni tady už přešlapují dobrou 4 hodinu a říkají, paní učitelko, už pojďte, už budeme hrát, protože jsou nervózní. To tak je. K tomu to patří, ta nervozita k těm koncertům patří a ona je vlastně i tím pádem udržuje trošku při větší pozornosti. Samozřejmě nesmí je skolit úplně, to se taky občas stane. Tak já už nebudu dále zdržovat nějakým velkým povídáním, protože především je to dneska o hudbě a o výkonech našich absolventů. Já vám budu postupně absolventy představovat, jak budou chodit na řadu. V té úvodní skladbě jste teda slyšeli příčné flétny absolventky, ale jednotlivě si je teď budete moci poslechnout dále. A to bude ale až za chvíli, protože teď si pozveme zobcovou flétnu. To bude absolventka Verunka Heldesová, která tedy ukončuje 7letý stupeň docházky na zobcovou flétnu. O Verunce, možná, že ji uvidíte, tak si řeknete, toto je absolventka, možná ji ani za tím pultem neuvidíte. Ona je hrozně drobná a malinká, ale zahraje teda hodně věcí. Verunka chodí na 8leté gymnázium tady v Šumperku a teď dělala minulý týden přijímací zkoušky na jiné gymnázium a to už zrovna prozradím, Verunka totiž se přesune ze Šumperka úplně na druhou stranu republiky a to do Plzně.
protože se budou stěhovat celá rodina. Takže tam musela vlastně dělat nové přijímací zkoušky na místní gymnázium a Verunka tam chce samozřejmě pokračovat i v návštěvě místní Zušky a pokračovat i v tom nástroji. Verunka ještě dále, kromě zobcové flétny, hraje 5 let na klarinet, který vlastně si vybrala už úplně z prvopočátku, jenže u toho klarinetu se musí vždycky chvilku počkat, než děti trošku dorostou. Takže to bude Verunka. Když jsem se jí ptala, co jí baví, ona říká, já vlastně ani nevím. Takže bych ani úplně nemohla říct, jaké má přesné zájmy, ale jí tak zajímá vlastně všechno. Ona je hrozně šikovná, hodně chytrá holka, svědomitá, má velkou podporu v rodině, takže spolupráce byla úžasná a myslím si, že zrovna Verunka mi bude hodně chybět. Tak a co nám Verunka zahraje? Bude to Giga, neboli Allegro vivace ze sonáty Roberta Valentiniho. U klavíru paní učitelka Irina Švédová a já vám přeji krásný poslech. Takže první absolventský výkon máme za sebou, nebo spíš Verunka bych řekla, že ho má za sebou. Před námi je další absolventka a to je klavíristka Markéta Maturová. Markéta je absolventka samozřejmě 7. ročníku, to už jsem říkala, že to budou všichni dnešní absolventi a je studentkou také místního gymnázia, ale už toho 4letého, čili je ve 2. ročníku. A shodou okolností je vlastně spolužačkou mé jedné absolventky a to je Emma Banková, tak se tady tak holky sešly a mají si o čem hned povídat. Co dále? Je velmi svědomitá, ambiciozní, vždy jde naplno za tím, co si vezme do hlavy. Po absolutoriu gymnázia by ráda pokračovala na vysoké škole a samozřejmě v 2. ročníku to ještě nemá specificky určeno, která by to byla. Tady mám napsáno, že když zrovna nestuduje nebo necvičí, tak si nejraději vychutná chvíli klidu s oblíbenou arašidovou nugetou. No tak panečku. Tak, co nám Markétka zahraje? Moderato od Wolfganga Amadea Mozarta.
ale přála bych vám vidět ty pohledy, když děti chodí tam vedle, jo? Jako ty oči nahoru, hlava a tak jako, různě, jako, že už to mají za sebou a tak. Je to legrace s nimi, prostě tak to k tomu je, no. Další absolventkou, teď už teda příčná flétna, Tereska Hnátková. O Teresce bych vám řekla takovou věc, pro mě velmi důležitou. Tereska je z Hanušovic, to není nic tak zvláštního, ale já jsem vlastně Teresku začala učit na pobočce v Hanušovicích, kde jsem učila 20 let, takže tam za mnou přišla jako malé buclaté dítě, onehdy jsme se o tom bavili, že to byla kulička a přišla s tím, že chce hrát na zobcovou flétnu, no tak jsme začali, trošku to byl boj ze začátku, moc si to nešlo, ale Tereska je totiž hodně vytrvalá, hodně svědomitá, spolupracuje a pak se snaží, takže řekla bych, že se hodně vypracovala, pak nevím, jestli po 3 letech se mi nabídla příčnou flétnu, takže kývala na to, no a dnes absolvuje. Tereska je v 9. třídě, teď dělala také přijímací zkoušky na různé střední školy pedagogického zaměření. Chtěla by prostě se věnovat dětem, až to studuje. Takže uvidíme, jestli se jí to podaří a přejme jí to. Tak, Tereska, ještě bych řekla, že samozřejmě pořád je v Hanušovicích, ale už taky spoustu let z těch Hanušovic jezdí za mnou do Šumperka, protože v Hanušovicích už neučím a tím pádem mám možnost i navštěvovat dechový orchestr naší školy. A to je právě to, co jsem říkala v úvodu, že tam ty holky mají mezi sebou tím pádem velmi dobrou partu, protože v tom orchestru se to vyloženě nabízí. Tak, teď už co vám zahraje. Tereska vám zahraje menuet od Georga Friedricha Händla. Další klavírní absolvent je Jonáš Lisák, taktéž od paní učitelky Iriny Švédové, taktéž 7. ročník. A Jonáš je také studentem Šumperského gymnázia a mezi jeho oblíbené předměty patří cizí jazyky.
tady napsáno, že svou školu zastupoval v okresním kole konverzační soutěže v německém jazyce a v recitaci. Je to také všestranný sportovec, momentálně se věnuje závodně biatlonu a atletice. V těchto sportech reprezentoval Olomoucký kraj na letní i zimní olympiádě dětí a mládeže. Je také vášnivým fanouškem FC Barcelona, takže sport všeho všudy. Tak, co nám Jonáš zahraje? Jonáš nám zahraje Pavanu od Williama Berda. Tak, další příčná flétna, další absolventka, tentokrát to bude Nina Havlíčková. Nina Havlíčková přišla za mnou taky jako malé děvčátko. Já mám pocit, že jsem si ji ulovila někde v mateřské školce, kam jsem chodila jeden čas vyučovat malé děti, takže jsem si ji tak nějak přitáhla do hudební školy a samozřejmě začala na tu zobcovou flétnu. A tak jak podobně u té Teresky, tak nějak to přerostlo v tu příčnou a opět absolventka 7. ročníku. Nina Havlíčková je velmi komunikativní, velmi veselá, kolikrát se odbouráme ve třídě docela dobře obě. A totiž tak jako já s těmi dětmi, když hrajeme nějaké skladby, tak abychom pořád nemuseli obtěžovat paní Švédovou z doprovody, tak se snažím tak trošku jako doprovázet sama. Ne vždycky se to úplně podaří a ta Nina to málo kdy dohraje do konce, protože já se u toho děsně tvářím, když se mi to nepodaří, jo? Takže ta Nina teda z toho má fakt velké divadlo, ale o to větší prostě je tam ta atmosféra v té hodině. Nina chodí na gymnázium, také do 2. ročníku, je také velmi sportovně založená, donedávna dělala závodně florbal, teď už ho dělá spíše jako zájmově a vůbec jako ráda se hýbe, má ráda pobyt v přírodě a má ráda svého pejska, aspoň tak mi to říkala. Tak, Nina Havlíčková, teď mi tam do ouška šeptala, paní Štelko, co když se toto neozve a toto neozve. Jí se to ozve a my jí to budeme přát, ať se jí to podaří. Ona je velká trémistka, takže Nina vám přijde zahrát melodii od Artura Rubinsteina.
kterou vám chci představit, je Emma Banková. Já už jsem ji tady před chvílí zmiňovala, že je vlastně spolužačka Markétky Maturové, kterou jste viděli u klavíru. Emma Banková tedy také chodí na gymnázium. Co bych vám řekla o Emě? Tady je toho na povídání docela dost, ale nechci samozřejmě tím znevýhodnit ostatní absolventky. Emma má můj velký obdiv, protože Emma je závodní lyžařka, možná už tušíte z toho příjmení Banková, že tam něco asi bude. Ona v podstatě, řekla bych, polovinu školního roku je na svahu na lyžích a my pak hledáme vždycky náhradní termíny, aby přišla do nějaké hodiny a vždycky to doženeme. U Emy je velká disciplína, i když ona to bere tak jakože lážo plážo, ale ona to všechno zvládne. A opravdu je velmi svědomitá, velmi pracovitá, i když to na ní jakože není vidět, ale má opravdu výsledky na všech stranách. Je velmi, velmi talentovaná. Já už jsem několikrát říkala, že kdyby nelyžovala, tak by šla na konzervatoř, protože ona i v té hudbě je velmi dobrá. A trošku, co jediný ji znevýhodňuje to, že což mají v podstatě, řekla bych, hodně flétnisti, nevýhodu v tom, že má rovnátka v puse, ale dost nešikovně teda nasazený, protože tím pádem mi to omezuje v té hře, ale jak říkám, ona se to snaží vyrovnat. Takže s Emou je velká pohoda, i když je to někdy kovbojka. Maminka píše, tak dneska nepřijde a za týden zase ne, tak hledáme náhradní termín a my ho vždycky najdeme, protože ona je prostě přístupná na cokoliv. Takže velká pochvala z mé strany. A také samozřejmě navštěvuje orchestr tak jako Nina, tak jsem to zmiňovala, že jsou to i tím pádem velké kamarádky. I to dělá hodně pro ten nástroj. Emma vám zahraje Allegro. Je to jedna věta ze sonáty D-dur Leonarda Vinciho. Ale pozor, není to ten slavný architekt a malíř, ten má ještě tamto Da Vinci, čili Leonardo da Vinci je ten malíř a tento Leonardo Vinci je skladatel a žil úplně v jiném období než ten malíř. Takže od něho si poslechneme Allegro. Takže takhle jsem vám představila všechny absolventy, je jich celkem 6 a teď již se vám budou představovat
s jinými skladbami postupně dál. Takže teď opět přijde Markétka Maturová, zahraje nám baladu pro Adélku od Paula Senevia. Pro Adélku jste si poslechli, ale pro Markétku velká úleva, protože Markétka to má za sebou pro dnešek. Před sebou to má ještě Tereska Hnátková, zahraje nám Gracioso od skladatele Filipa de Lavigne.
Tak, Tereska, trošku nervy zafungovaly, ale zvládli jsme to až do konce. Vždycky je dobrý se sejít. Tak, teď nám přijde Emma Banková. S Emou jsme začali již na podzim, docela s předstihem, právě to je moc dobře, nacvičovat sonátu G-dur Antonína Reichy. To je vyloženě flétnová skladba, krásná sonáta, napsaná pro příčnou flétnu. Z této sonáty si poslechnete Allegro vivace, poslední větu.
pozveme Ninu Havlíčkovou. Tentokrát trošku odlehčíme žánr. Bude to skotská píseň, skotská lidová. Oh, I left I mine heim. Tak, prosím. Opět si pozveme klaviristu, opět Jonáše Lisáka. Tentokrát to bude velmi známá skladba od Scotta Joplina, Entertainer.
Teď máme na programu dvě skladby od stejného autora. Je to Tom Johnson a tou první skladbou bude Rondo, druhou skladbou bude Air and Dance. Rondo nám přijde zahrát Emma Banková a Emu pak vystřídá Nina Havlíčková.
Abychom nezapomněli také ještě na Verunku Heldesovou, tu jsme tady už dlouho neměli, naposledy někdy na začátku koncertu. Verunka samozřejmě má připravenou ještě jednu skladbu a tou je Baročko od Miroslava Hoška. A ještě jednou dáme prostor solovému klavíru, opět to bude Jonáš Lisák, skladba se jmenuje Beppo Visit Brazil od Mikea Shanwella. A určitě mnozí, co máte programy, tušíte, že je před námi závěr dnešního koncertu. Máme samozřejmě ještě jednu skladbu připravenou, tou bychom se s vámi chtěli rozloučit, ale já bych chtěla popřát všem dnešním absolventům, že se jim dnešní výkony podařily, že to zvládli, mají z toho dobrý pocit a že to byl, myslím, podle mě pěkný koncert. Chtěla bych všem absolventům popřát hodně štěstí a hodně úspěchů v dalších letech, ať už je prožijí kdekoliv. Jestli se ještě u nás budou zdržovat dále v další docházce dalšího stupně, nebo jestli se rozhodnou, že nás opustí, což za mě teda, už jsem to mým holkám, flétnistkám říkala, že to od nich snad ani nechci slyšet, že už mě řeknou ne, paní učitelko, protože je mi s nimi strašně fajn. Ale samozřejmě rozhodnutí je na nich, protože čeká jiné
pracovní vytížení, dalo by se říct, jiná studia, takže tím pádem já bych jim chtěla popřát všem, i samozřejmě od paní učitelky, aby se jim všem dále dařilo, ať už budou konat cokoliv. A také bych chtěla poděkovat paní učitelce Švédové, protože to táhneme spolu už hodně let a vždycky nám to dobře klape spolu. Chtěla bych poděkovat kolegu Bartoškovi, on se tady tak míhá velice jakože nenápadně. Já bych řekla, že je to dnešní bedňák, ale bacha, on je to zástupce školy. A ještě navíc řekla bych, že nechci to prozrazovat, ale možná budoucí pan ředitel naší školy. Že v současné době je vypsán konkurs na nového ředitele naší školy a pan Bartošek se přihlásil a on má od nás velkou podporu, od nás kolegů. Takže já bych mu tímto chtěla poděkovat, že nám přišel takto pomoci a že nám ulehčil od tady takového stěhování všelijakého. Chtěla bych vám popřát krásné jarní dny, poděkovat za to, že podporujete své děti v tom, co dělají. A ať říkám, ať už je to cokoliv, to nemusí být jenom vlastně návštěva naší školy. A já doufám, že se zase brzy někde potkáme. Poslední skladba, kterou jsme si zařadili na dnešní koncert, je naprosto příznačná pro tento čas. Je to jedna část 4ročních období Antonia Vivaldi a ta část se jmenuje Jaro. My to s děvčaty samozřejmě v jiném složení jsme měli nacvičeno už před rokem i před 2 lety, už jsme to párkrát někde hráli, když jsme se bavili o tom, jestli nedat nějakou komorní hru na absolventský koncert, že by se to velmi hodilo, tak jednoznačně padla tato skladba. A já si myslím, že se vám bude líbit. Já se k děvčatům přidám, protože to je pro 4 flétny. Doufám, že jim to nepokazím úplně v závěru. A tímto bych se s vámi chtěla rozloučit a popřát pěkný večer. Já se omlouvám, já jsem trdlo. Zapomněla jsem říct, že všichni absolventi, jakmile my dohrajeme, přijďte za námi ještě sem dopředu. To jsem ještě chtěla říct.